Já vás opět vítám pokračování dnešního programu Open Alt a od 11 hodin budeme mít další téma a to bude takový soupeření mezi LibreOffice a OpenOffice, kterým nás provede Petr Valach. Petře, je to vaše, máte prostor a děkuji vám za vaši prezentaci. Já vás všechny zdravím, při hezké dopoledne. Vítám vás na krátkém zhrnutí historie LibreOffice a OpenOffice s nějakým ještě krátkým dodatkem k aktuálnímu stavu k Microsoft Office versus tyto dva balíky. A jestli dovolíte, rád bych se nejprve trošku představil, jenom velice letem světem. Já jsem členem nadace The Document Foundation poslední dva roky, kde se podílím na různých aktivitách, jako jsou například překlady uživatelské dokumentace a nějaká propagační činnost nebo prezentační. Jsem 13. rokem redaktorem dvou redakcí OpenOffice.cz a LinuxExpress.cz a věnuju se spoustě jiným aktivitám a jako takovou vypíchnul bych soukromou aktivitu, kterou je pedagogická činnost zaměřená pro děti z ohrožujícího prostředí. Tady je zrovna obrázek ze včerejší výpravy. Tak, ale k věci. Nejprve bych provedl stručné představení toho, co tyto balíky LibreOffice a OpenOffice vlastně jsou. Byť to je asi nošení dříví do lesa, poněvadž předpokládám, že asi každý posluchač, účastník této konference, přinejmenším jeden z těchto balíků zná nebo snad i používá. V každém případě, v obou případech se jedná o svobodný kancelářský balík, software pro standardní kancelářskou i pokročilejší práci. Je v různé míře, se to záleží právě balík od balíku, kompatibilní s Microsoft Office, tedy s formáty Microsoft Office. Tomu odpovídají i programové moduly, které tyto balíky používají. Ty jsou tedy alespoň některé podobné, nebo mají podobnou funkci a podobné ovládání jako odpovídající aplikace balíku Microsoft Office. LibreOffice i OpenOffice jsou balíky, které jsou dostupné bezplatně, jsou svobodné a je k ním poskytována v nějaké míře nějaká uživatelská podpora. V případě OpenOffice je to pouze komunitní. LibreOffice se je v tomto ohledu mnohem dále. Doporučuji sledovat na wiki stránce přehled zhrnutí Microsoft Office a LibreOffice. Aktualizuje se to po každém vydání Microsoft Office, LibreOffice, po každé nové verzi. Doufám, že uvidíte. A je to poměrně jako dost objektivní a úplné zhodnocení výhod nebo implementovaných nebo chybějících částí. Tak a pojďme dále. Jak jsem říkal, balíky jsou v určité míře kompatibilní s Microsoft Office, takže tomu odpovídají programové moduly. Je tam textový procesor, je tam tabulkový procesor, je tam nástroj pro tvorbu prezentací, vektorový editor, dále je tady nějaký databázový manažer, velice schopný, pokročilý, bohužel opomíjený, a nějaký editor rovnic, plus samozřejmě řada dalších. To jakoby programové schéma, nebo to, jak to značit, to je ta sbírka těch jednotlivých programových modulů se neliší. LibreOffice a OpenOffice mají stejnou.
Oba balíky používají schválený standard formátu, Open Document Format for Applications, který byl schválen Mezinárodní organizací pro standardy a podle doporučení ministerstva vnitra k aplikaci paragrafu 4 odstavce 2 zákona o svobodném přístupu k informacím je tento formát doporučovaný používat ve státní správě jakožto výměnný formát a je též doporučovaný Evropskou komisí. Historii těchto dvou balíků vlastně se musíme vrátit docela daleko do minulosti, prakticky do doby, kdy vznikl balík Microsoft Office. Tak v podstatě v té době zhruba vznikl předchůdce dnešního OpenOffice nebo LibreOffice firmy Star Division. A to byl v roce tedy 85. V roce 99 společnost Sun Microsystems kupuje tento balík Star Office, který následně velice rychle zveřejnila, nebo jeho zdrojový kód zveřejnila a tedy komunitě uživatelů a zároveň tedy poskytla jeho vývoj komunitě. Tady je v tom, nebo v této souvislosti je třeba připomenout jednu důležitou věc, a sice, že součástí prohlášení o zveřejnění toho zdrojového kódu byl i požadavek nebo plán, zamýšlený plán na vytvoření nějaké nadace, která by zastřešila vývoj balíku, který tedy pod vlajkou Sunu získal název OpenOffice.org. A problém je ten, že Sun nikdy tento předpoklad, tento vlastní plán nikdy nedodržel. Což potom mělo velký dopad o zhruba necelých 10 let později. Partnerem Sunu na vývoji OpenOffice.org, krom jiných, byla i společnost IBM. A ta se v roce 2003 rozhodla, že v podstatě využije tehdy existující OpenOffice.org verze 1.1, který byl vydáván nebo byl vydán pod duální licencí, jednak silně permisivní sanovské a jednak copyleftové LGPL. A on se samozřejmě rozhodl využít té permisivní licence a vydal jakožto svůj produkt Lotus Symphony. A což se samozřejmě společnosti Sun jaksi příliš nezamlouvalo, jak by také ne. Proto o rok později, když byla vydána nová řada, nebo vznikla nová řada OpenOffice.org s označením 2.0, tak ta byla jaksi distribuována výhradně pod LGPL licencí, která takovéto nakládání jinými privátními firmami jaksi znemožňovala. Jenže o další 4 roky později společnost IBM vstoupila přímo do té OpenOffice.org komunity se záměrem využít dobrovolnické práce dobrovolníků pro svůj komerční produkt, který se tedy jmenoval Lotus. A uh,
To bylo jaksi problematické, Sun byl v té době jediným vlastníkem zdrojového kódu a to i takového, který vznikl komunitně. Takže Sun rozhodoval o tom, která část toho kódu bude využita v tom balíku a která nikolivěk. A samozřejmě to vedlo k tomu, že řada vyvinutého kódu nebyla použita a nebo došlo k velkému zpoždění s integrací tohoto kódu ze strany nebo vytvořeného dobrovolníky do OpenOffice.org. Byly to někdy i 2 roky v podstatě, což je velice jako neuvěřitelné. A ačkoliv IBM se choval k tomu projektu poměrně dost, můžeme říct zvláštně, nebo způsobem jako každá komerční firma de facto, a spíš jakoby využíval ten projekt než pro své komerční aktivity, než aby do něj investoval nebo přinášel, měl nějaký přínos. Italo Vignoli, což je markeťák nadace The Document Foundation, přímo uvádí, že přínos IBM pro OpenOffice.org byl zanedbatelný a naopak IBM těžil z tohoto projektu. Tak ke konci roku 2008 Sun se rozhodl s IBM zahájit jednání o fúzi obou firem. Jenže o necelý půl rok později překvapivě společnost Oracle oznámila dohodu se Sunem o fúzi, což nějakou dobu ještě trvalo, protože alespoň tedy na evropském kontinentě, protože antimonopolní komise Evropské unie měla obavy z vzniku monopolu kvůli tomu, že vlastně ze Sunu přišlo do, nebo Sun přispíval MySQL a Oracle systémem databázovým. A takže se ta fúze opozdila nebo prodloužila do roku 2010. Půl roku po oznámení této fúze se konala OpenOffice.org konference, tradiční, kde teda poprvé vystoupil Oracle. Na této konferenci podle tvrzení pamětníků potvrdil lhostejnost, zájem o projekt OpenOffice.org, což vyvolalo obavy celkem pochopitelně té existující komunity vývojářů a ti se rozhodli v roce 2010 reagovat na tento stav odchodem a vytvořením vlastní nadace, která by zastřešila vývoj pro projektu, který by byl jaksi novým konkurenčním nezatíženým Oraclem a jeho přístupu vůči OpenOffice.org. A to vyvrcholilo rok později tím, že se vlastně Oracle projektu OpenOffice zbavil. My se tomu budeme teďka ještě chvilku věnovat. Ten vlastně počátky LibreOffice padají do začátku roku 2010, kdy komunita očekávala se celkem oprávněně, že Oracle OpenOffice.org zavře, nebo že se v podstatě jakoby zbaví do konce roku. A to se stalo, jak jsem řekl, bylo to tedy v tom dubnu 2011. A byl tady jaksi problém licenčního rázu, protože dobíhala smlouva
kterou měl Sun s IBM a ten Oracle po fúzi se Sunem tu smlouvu podědil. Ta smlouva neumožňovala vlastně toho projektu OpenOffice.org se jednoduše zbavit, protože Oracle by k tomu potřeboval vlastně souhlas IBM a jeho případně jeho odstoupení od smlouvy. A to byl vlastně ten klíčový důvod, proč se tato komunita vývojářská, která odešla od projektu, rozhodla ten projekt forknout. No a takže v průběhu toho roku 2010 začaly práce výboru na vytvoření nadace, která potom tedy dostala název The Document Foundation, a jejím účelem bylo převzít od Oracle OpenOffice.org, tedy jeho zdrojový kód, a s tím, že tedy na nové konferenci OpenOffice.org už budou k dispozici vlastně všechny náležitosti pro oznámení nového projektu. Což se stalo na konci září 2010, což vyvolalo rozčarování určité části komunity. Protože ti lidé, kteří tento krok kritizovali, tak jaksi nepochopili, jak o co jde, a neznali ta pozadí. IBM nesouhlasil se vznikem této nadace, protože ta dala od začátku najevo, že bude takzvaně meritokratickou, takže nebude závislou na komerčních společnostech a bude přistupovat vlastně ke každému vývojáři na základě jeho odevzdané práce. Stejně tedy. A za další, právě s ohledem na to, co se odehrávalo v souvislosti s IBM, tak nadace The Document Foundation vznikla, dala najevo, že LibreOffice bude vydáván pod copyleftovou licencí. Bylo to i z toho důvodu, nebo hráli v tom roli i jiné důvody, než jenom tento, ale mají souvislost s komerčním využíváním LibreOffice. Jak společnost IBM, tak Oracle dostali pozvánku připojit se ke spolupráci, což odmítli, každá ta firma z nějakých jiných důvodů. Oracle nemá dlouhodobě zájem o open source a společnost IBM by nemohla využívat z licenčních důvodů LibreOffice, tak jako v případě OpenOffice. Takže proto IBM začala přemlouvat Oracle, aby projekt OpenOffice předal Apache Foundation, která teda staví výhradně na permisivním licencování, ale, co je zajímavé, proprietárním řízením projektu v podstatě. Což se stalo, Oracle tohle vyslyšel a v červenci 2011 teda Oracle oznamuje předání akvizice OpenOffice nadaci Apache. No a IBM v roce 2014, poté co vyšuměla smlouva, vypršela smlouva se s Oraclem, tak projekt tichosti opouští doslova a do písmene přes noc, bez jakéhokoliv oznámení. Opustil projekt Apache OpenOffice a už pro něj přestal být zajímavý, protože LibreOffice v té době nasadil docela tempo a vlastně během prvního měsíce vzrostl počet vývojářů z 200 na 100. Dneska jich je, myslím, kolem 300. A pro IBM ten projekt v podstatě přestal být zajímavý, protože z něho nemohl ždímat kód pro své komerční aktivity. Do projektu LibreOffice se zapojila řada firem, Novell, Google, Red Hat, Canonical a Free Software Foundation, je tam i GNOME Foundation, dneska další.
Tady je zajímavá informace, která se stahuje nebo týká vztahu Apache a Microsoft. Bývalý prezident Apache Software Foundation, Jim Jagielski, o kterém bude ještě řeč, je zároveň prezidentem Autocraft Foundation, což je nadace, kterou založil Microsoft vlastně na podporu open source. Ale je prostě zajímavé, že nebo můžeme si o tom myslet, že tady je nějaká vazba přímá mezi Apachem a Microsoftem z tohoto hlediska, ale vyloženě doložit to nelze. Je to jenom informace. Pojďme dále. Gianluigi Rabellino, který byl viceprezidentem Apache Software Foundation, je zároveň členem výboru Autocraft Foundation a zároveň i zaměstnancem Microsoftu. A bývalý prezident Apache Software Foundation, Ross Gardner, je rovněž zaměstnancem Microsoftu. Je to zajímavé a komentuju to vždycky slovem nebo větou, že v podstatě to skoro vypadá, že pakliže chcete být prezidentem nebo viceprezidentem Apache, tak musíte být zaměstnancem Microsoftu. Informaci přinesl Italo Vignali ve své vzpomínkové práci. Tak, kolik máme hodin? Nevím, jestli jsou nějaké dotazy v této části. Dále bychom se věnovali LibreOffice a Apache Office. Ano, byly tady dotazy, že vás přeruším. Ano. Johnny se ptal, plánuje se nějak začlenit funkce úplného update do LibreOffice ve Windows? Teď to funguje tak, že LibreOffice upozorní na novou verzi, která se následně musí stáhnout ze stránek LibreOffice a nainstalovat. Plánuje se zjednocení tohoto procesu, aby LibreOffice dokázal upozornit na novou verzi po kliknutí stáhnout a následně sám sebe updatenout? Podobně jako Firefox. Mm-hmm. Je z hlediska nebo z důvodu toho, že je přece jenom rozdíl mezi LibreOffice a Firefoxem je dost značný a je to multiplatformní balík a tak dále, tak toto je záležitost, na které se pracuje, vím o tom a dokonce i ne snad v řádu úplně měsíců, ale v dohledné době nebo jsou určité náznaky už i jaksi nějakého polotovaru, který by toto umožňoval, ale prozatím nemůžu říct, že je to vyřešená záležitost. Prozatím to bohužel jiným způsobem nelze řešit, je mi líto. Je to prostě verze, celá kompletní verze se musí nainstalovat znova. Bohužel. Ještě tu byla jedna otázka. Proč má software jméno openoffice.org a zní to jako webová stránka? Aha. No, to vlastně byl i záměr vytvořit webovou stránku openoffice.org. Problém byl ten, že to měla už zarezervovaná nějaká německá firma, takže a nepodařilo se ji přesvědčit ke koupi. Takže jakoby popravdě řečeno nevím, jakoby, proč to byl takovýto záměr, ale byl to záměr. Prostě to tak byl záměr a tím už se OpenOffice v podstatě jakoby narodil. Dobrá, to je všechno dotazů, takže můžeme... Jasně. Děkuju, já to vezmu trošku rychleji, protože čas teda jsem klapil. Tak, tohle se omlouvám, je trošku staršího data, je to srovnání s února 2021, zatím se mi nepodařilo tohle získat novější verzi. Porovnání vlastně, základní porovnání LibreOffice a OpenOffice je v tom, že LibreOffice je opravdu projekt, na kterém se velmi aktivně pracuje, to je jeden z nejdynamičtějších projektů svobodného softwaru. Aktuální verze je z měsíce, ze srpna 2021, 7.2. Každý měsíc vychází jedna, dvě verze, minoritní, dvakrát ročně velké verze. OpenOffice se prakticky přestal vyvíjet v tom roce 2014. Menší vydání nestojí za řeč. V případě OpenOffice jsou vyloženě
minoritního rázu. LibreOffice vydává vždy opravné verze, které mají třeba 70, 80 a více oprav. Pak export do formatu OXML, který je OpenOffice nemožný bez nějakého doplňku. V případě LibreOffice je to velmi slušné, což jako je jako základní požadavek pro nasazení v korporátním prostředí. Dále tady máme podepisování souboru OXML a PDF. Pro LibreOffice je cloudová verze k dispozici, kterou si může postavit každý. I mobilní verze, velice slušná, Collabora Mobile. Doporučuji vyzkoušet. A je tady velká podpora ze strany firem, které poskytují i komerční podporu uživatelům a vlastně díky nim je projekt udržován při životě, protože činnost těchto firem nebo příspěvky těchto firem tvoří 3/4 ze všech. No a počet změn je asi za loňský rok nebo porovnání komitů je, myslím si, taky celkem vypovídající. Tak, pojďme rychle dále. LibreOffice zapracoval na kvalitě zdrojového kódu nesmírně s využitím automatizovaných nástrojů a tedy hlavně díky firmě Red Hat, která toto má na starosti. A realita je taková, že aktuálně LibreOffice obsahuje tedy 6 milionů řádků kódu, ve kterých je prakticky 0% formálních chyb. A takže LibreOffice je jeden z nejkvalitnějších softwarů po stránce, tedy chybovosti zdrojového kódu. Ještě bych měl říct, že jsou to tedy nalezené chyby těmito automatizovanými procesy. Může jich samozřejmě být víc. V LibreOffice začaly nasazovat některé státy, jako je Francie, jako je Itálie, jako je Španělsko, jako je Německo, respektive v Německu jsou to zatím města, ale je tady požadavek i z centrální vlády. V Turecku velký poprask a boom, Maďarsko a další. Tak a já bych v rychlosti opravdu vzal výsledek nebo výsledky, které uvedl Italo Vignoli na konferenci LibreOffice před rokem tedy. LibreOffice se používá na všech kontinentech, jak vidíte, s dominantním zastoupením je Evropa. 4 stahování ročně jsou i z Antarktidy. LibreOffice se samozřejmě s příchodem nových major verzí stahuje v četnější míře, což je vidět i na tomto grafu, kdy vlastně dvakrát do roka jsou nové verze velké. Zajímavé je, že OpenOffice se stahuje polovina, nebo má počet stáhnutí polovinu co LibreOffice, což samozřejmě má negativní dopad na celý projekt. Počet uživatelů LibreOffice se odhaduje na 200 milionů, pravděpodobně jich bude asi o něco trochu víc. Přes půl milionu stažení české verze z oficiální stránky LibreOffice, teď to bude taky více. A 320 tisíc stažení z naší české stránky LibreOffice, což jako je, myslím si, docela solidní. Nicméně ten počet stažení OpenOffice je problematický. Tady jsou firmy, které se podílejí na vývoji LibreOffice. Jak vidíte, Collabora dominuje, Red Hat, oranžoví jsou dobrovolníci, vidíte, že jich je opravdu 25%. Bez firem by to dneska opravdu nešlo. Tak pojďme dále. A kolik je hodin? 33. Tak
jsem na Install Festu tuhle část musel přeskočit, protože nebyl čas a já bych se chtěl věnovat ještě přece jenom tomu Microsoftu. Takže s dovolením možná i tentokrát tuhle část přeskočím, ale jenom úplně telegraficky. Samozřejmě, že LibreOffice není jediným derivátem původního OpenOffice.org, je celá řada, ale v podstatě dneska má smysl se bavit de facto jenom o LibreOffice a OpenOffice. S tím, že LibreOffice disponuje četnými funkcemi, možnostmi, které v žádných jiných derivátech nejsou, ať už je to plná podpora formátu OXML, ať už je to uživatelské rozhraní notebook bar, export do formátu EPUB, mobilní online verze, elektronický podpis, to jsem už říkal, kontingenční grafy, nejen tabulky, ale i grafy, jako to má Microsoft Office, možnost použití nouzového režimu, nové sady ikon, vylepšená úvodní obrazovka, uživatelské typy, které se zobrazují uživatelům a obsahují opravdu použitelné návody a typy. Nápověda je nově v HTML, tedy ve webovém prohlížeči se otevírá. Dokumenty lze klasifikovat podle nějakých bezpečnostních kritérií a je tady implementovaná podpora pro více vláken. Takže tady jenom vypadá rozhraní notebook bar. Tady je typ dne, který se zobrazuje, lze to samozřejmě i vypnout. Plus tady máme tedy úvodní obrazovku, která poskytuje náhled na soubory posledně otevřené spolu tedy s ikonkami daného programového modulu. A tady jsou tady taková ukázka kontingenčního grafu. Tak a u toho OpenOffice bych zmínil pouze to, že na projektu pracuje v tuhle chvíli jednotlivci. Nikoli jak stovky lidí, ale jednotlivci. Přesto prostě ten počet stažení je poloviční v porovnání s LibreOffice. Je to prostě proto, že OpenOffice stále má zvuk a když se řekne svobodná kancelář, tak se bohužel spousta lidí stále vybaví OpenOffice, což s ohledem na to, že OpenOffice se nevyvíjí, nemá podporu pro nový formát ODF 1.3, nemá komerční podporu a samozřejmě obsahuje celou řadu neřešených chyb, tak je to vrhá špatné světlo i na LibreOffice, protože uživatelé, kteří použijí OpenOffice a setkají se tam s chybami a nedodělky a problémy, tak nebudou mít asi příliš chuti zkoušet další svobodný balík, který je velmi podobný navíc. Tak a na stav tento stav vlastně před rokem reagovala při příležitosti vlastně 10. výročí LibreOffice a 20. výročí OpenOffice na Nadace Document Foundation otevřeným dopisem, ve kterém vlastně vyzývá OpenOffice, aby udělal správnou věc. Naším cílem by mělo být získat mocné, aktuální a dobře udržované nástroje produktivity do rukou co největšího počtu lidí. Pojďme na tom pracovat společně. Co to znamenalo, tahle výzva? To potom bylo předmětem četných debat, ale v podstatě jakoby samozřejmě TDF, nadace TDF by byla ráda, pakliže by se projekt Apache OpenOffice ukončil a vývojáři přešli pod křídla LibreOffice nebo pracovali na projektu LibreOffice. Reakce byla zajímavá. Za Apache OpenOffice Jim Jagielski samozřejmě požaduje po LibreOffice, aby nebo na ten celý dopis vlastně ta nadace Apache Foundation vydala jeden jediný tenhle ten tweet, ve kterém vyzývá k duálnímu licencování, což jako na to reagovali jiní vývojáři jako překvapením, že na celý takovýto dlouhý dopis jenom takovýto štěk. A tady doporučuji přečíst si ne úplně vřelou reakci Jima Jagielskiho.
který se chová opravdu bez jakýchkoliv nějakých, aniž bych mu chtěl nějak křivdět, tak myslím si, že to je prostě buran, jako par excellence. Stačí se podívat na tweety, které prezentuje, a potom na reakce, které píše těm lidem, kteří si dovolili na ně reagovat, jako je v tomhle případě, a člověk si udělá obrázek svůj. Tak. A teď ještě v rychlosti a s dovolením, snad to stihnu. Chci upozornit na několik problémů s používáním Microsoft Office. Je to téma, které je žhavé, protože Microsoft Office stále používá asi 1,5 miliardy lidí a spousta firem a je naprosto neoprávněně je tento balík spolu s formátem, který používá, považovaný za průmyslový standard. Není to standard a budu se snažit asi ve třech slidech vám dokázat proč. Asi víte, že formát XML byl standardizovaný v roce 2008, tedy respektive OOXML Strict, což samozřejmě nebylo přijato úplně s nadšením ze strany i dokonce některých zemí, protože proces standardizace nebyl úplně korektní a některé země dokonce na rok přerušily členství v organizaci ISO. Zajímavé je, že Microsoft implementoval podporu tohoto, nebo tento formát OXML Strict až ve verzi 2013, dokonce byl za to pokutovaný i Evropskou komisí. Problémem je ten, že tento formát není, pro který teda údajně má dokonce i LibreOffice lepší podporu než samotný Microsoft Office, není výchozím formátem Microsoft Office. Microsoft se rozhodl, že bude dále pokračovat implementací svého formátu OXML Transitional tak, aby byly pokryty funkce, které byly v předchozí binární formátu Microsoft Office, ale které nebyly zahrnuty do formátu OXML Strict. A tento formát, který je od verze jiný, tak je výchozím formátem Microsoft Office a každý ho používá. Tím pádem vlastně vznikl celý vějíř formátů, které jsou různé, jak tedy verze od verze, tak i v závislosti na použitém operačním systému, což tady ukazuje Italo Vignoli na konferenci LibreOffice. Pakliže vytvoříte nějaký soubor ve formátu ODF, tak bez závislosti na použité verzi LibreOffice bude mít vždy stejnou velikost a bude vždy stejný. Když to v případě Microsoft Office je ten rozdíl 1:11. Od nějakých 1 000 řádků po skoro 12, ne, tady máme 13 tisíc. Jo? A to je, prosím pěkně, 2010-2011. Jo? Neuvěřitelný. Jak to někdo může tohle z toho označit za standard, je nepochopitelné. Takže to je zásadní problém a samozřejmě dalším problémem je ten, že Microsoft poskytuje nebo vytvořil některé fonty, takzvané C fonty, které jsou výchozím v Microsoft Office a ve Windows, ale bohužel jejich licence neumožňuje uživatelům jiných balíků je adoptovat do svých balíků a tím pádem vlastně, nebo ti, kteří by chtěli používat tyhle fonty, musí mít licenci pro Microsoft Office anebo Windows, a což jako spousta Linuxáků asi nemá. A takže při otevření souboru, kde jsou použity tyto fonty, nutně musí dojít k náhradě těchto fontů za jiné, dojde ke změnovým nebo ke vzhledovým změnám dokumentů a lidi nadávají, že to je prostě problém LibreOffice. Není to problém LibreOffice, je to problém Microsoftu a jeho licencování fontů. Navíc Office 365, což je cloudová verze Microsoft Office, je v rozporu s GDPR, protože odesílá telemetrii o uživatelích do Spojených států a z hlediska, nebo zvláště ve školách je to citlivý problém, a proto například v Hesensku je
je používání Office 365 ilegální ve školách. Dánští vyšetřovatelé někdy před asi 2-3 rokama zjistili, že Microsoft Office odesílá značné množství dat, a to ne jen uživatelskou telemetrii. Tady mám odkaz i na svůj článek, kde to řeším. A nakonec Slovenský národní bezpečnostní úřad v souvislosti s uvažovaným nákupem stovek teď si nevybavu přesné číslo, kolik licencí měli naplánováno nakoupit ve Slovensku licenci Microsoft Office, tak uvedl, že problémem Microsoft Office 365 je, že jeho používání je podmíněno pravidelným připojováním zapojených pracovních stanic na servery společnosti Microsoft, což jakoby je v rozporu s nějakými předpisy pro státní správu, a dodržování těchto bezpečnostních pravidel pro tu státní správu neumožňuje používat z prostředí úřadu produkty, jejichž provoz je podmíněn pravidelným připojováním pracovních stanic na servery výrobců těchto produktů. Výhodou cloudové verze LibreOffice je ten, že LibreOffice Online si může nainstalovat každý člověk, kam chce, zcela volně, například do Dockeru, a nemusí odesílat jakákoliv telemetrická data komukoliv. Je vlastně pánem situace a je pánem nad svým produktem. Takže i to je jako velice, nebo je to důvod, proč označit používání Microsoft Office za velký problém. A já jsem vyčerpal čas, takže děkuji za pozornost. Taky děkuji moc za prezentaci. Máme tu ještě nějaké otázky, takže já je přečtu. Ano. Prosím vás o odpovězení. Je nějaká naděje na sloučení OpenOffice a LibreOffice, když OpenOffice je už jen prakticky prázdná značka? Já tu naději nevidím, protože je zásadní rozdíl v tom, že OpenOffice je stále šířen pod permisivní licencí, a byl by tedy veliký licenční problém. V podstatě ty dva projekty se z toho důvodu nemohou sloučit, a takže pravděpodobně ne. Jedinou možností je projekt OpenOffice.org zcela ukončit. Dobrá. Pak je tu ještě jedna otázka. Proč linky v prezentaci odkazují na OpenOffice.cz a ne LibreOffice.cz? Hovoríte, že jsou tu vaše články. No, to je veliký problém, ano. Já za to nemůžu, že ta stránka vznikla v době, kdy existoval jenom OpenOffice.org, a když to vlastnil to bylo někdy v roce 2004, tu redakci zakládal, tak prostě to pojmenoval podle tehdy existujícího produktu. Což jako je fajn, protože to naláká víc lidí, jako, ale jako nemohl tušit, že o pár let později dojde k forknutí a vlastně k zániku OpenOffice, takže bohužel, ale ta stránka se nepřejmenuje, no, takže čtenáře prosím o prominutí a toleranci. Dobrá, děkujeme za objasnění. Někdo ještě píše zprávu, vidím někdo typing, tak uvidíme, jestli ještě někdo odpoví, protože teďka to byla poslední prezentace dopoledního bloku. A další prezentace bude zase opět ve 13 hodin. Tak vás ještě poprosím, abyste třeba 3 minutky počkali, jestli někdo napíše zprávu. Máme čas, takže není kam spěchat. Výborně, to se omlouvám, že jsem jaksi nedal prostor pro dotazy, ale jsem rád, že ten čas je. Zvažuje se v budoucnu pro LibreOffice skriptování v Pythonu jako náhrada Basicu? Pardon, ale skriptování v Pythonu je tam možné. Zkusím. To není žádná novinka. Musím otevřít. A ono to asi jedno.
Tady, když se podíváme do správce Maker, tak vidíme, že Python je podporovaný rovněž. Si to teda je vidět. Jo, je to vidět, správce Maker Python. Tady to je vidět. Jestli teda dotaz byl myšlen takto. Dotaz, jak byl myšlen dotaz. Nicméně nelze použít třeba v kalcu na místě Basic Maker. Že ho nelze použít asi v kalkulátoru někde na místě Basic Maker. Mm-hmm. Aha, tak to se omlouvám, nejsem programátor, takže tomhle nejsem schopný nic říct, ale pakliže by měl dotyčný zájem, tak mi může napsat mailíka a já zkusím, mám tady nějaký odkaz, snad nemám, na petr.valach@libreoffice.org, tak zkusím s tím něco udělat. Jo, když tak vás poprosím, abyste napsal ten e-mail do chatu, nebo ho můžu napsat do chatu, jo, tady vidím. Jasně. Tady ten e-mail. Tady veřejný chat, ano. Jo, že chci mě podívat do chatu, už neprezentujete. Jsou tam ještě nějaké další otázky od Patrika a Johnnyho. Jo. Jaké je využívání LibreOffice ve státní správě v Česku? To je velmi na štíru, protože samozřejmě tady je licenční peklo v souvislosti s Microsoftem a s tím, že byly vytvořeny produkty nebo aplikace, které jsou vázané na Windows. Nicméně LibreOffice se například používal a patrně ještě používá v Senátu a v Poslanecké sněmovně. Rozhodně teda minimálně někteří senátoři, to vím přímo, LibreOffice používají. A takže tak, LibreOffice spíš se používá na komunální úrovni, používá se ve školách a já bych v téhle souvislosti chtěl upozornit na stránku cs.libreoffice.org, kde jsou k dispozici my jsme to měli. Zapojte se, přijďte se k nám, výváři. Máme tady dotazník, na který odpovídali a odpovídají uživatel LibreOffice. Asi už nevybavuju, kde je. Design, dokumentační, lokalizace, překladatelské. Jo, tady. Takže tady je přehled implementací v různých zemích, ale co je podstatné, je dotazníček. A zde je přehled různých organizací, firem, škol, měst, které odpověděly na dotazník, takže například Český hydrometeorologický ústav. A zde jsou jeho odpovědi, je to tedy prolinkované na Wiki. Takže doporučuji, je toho celkem dost, ale není to tak masivní, jako plánují například německá města. Některá. Tak. Máme to ještě jednu otázku od Patrika. EU a ČSK se odpovědí, jaké to má v praxi následky. No tak například to, že používaný formát v rámci Evropské unie, v rámci orgánů Evropské unie je ODF. Je nějaká komunikace EU a TDF, aby se LibreOffice byl více rozšířený v úřadech EU. Tak TDF hodně komunikuje například s vlastními státy, ať už je to třeba Itálie, nebo s členskými státy Evropské unie určitě. Vím, že například nizozemské ministerstvo, říkám to správně, nizozemské nebo dánské, myslím, že dánské ministerstvo obrany financovalo výrobu nebo implementaci té klasifikace dokumentů a podobně.
ale že by byla vedena nějaká výraznější jednání s orgány EU, o tom nepochybně probíhají, ale přiznám se, že nemám o nich úplně jako informace, takže nechci tady šířit nějakou mlhu, ale rozhodně teda probíhá poměrně čelá komunikace s členskými zeměmi Evropské unie, to určitě. A poměrně i to má výsledky, protože například ve Španělsku to vedlo k tomu, že tam četné regiony přišly na LibreOffice, a Maďarsko výrazně podporuje ne přímo LibreOffice, ale konkurenční balík EuroOffice. Nicméně má podíl i na tom formátu ODF. A tak to bychom mohli pokračovat dál. Je zajímavé, že v České republice je velké zastoupení LibreOffice jak mezi běžnou populací, tak i co se týče vývojářů, odsud pochází celá řada vývojářů klíčových, a jako například Jan Holešovský, a je zde i, nebo že zde Zdeněk Cerhonek, což je klíčový kývají specialista, a takže tady to má jako tady to žije, ale pravda je, že na té centrální úrovni to není zas až tak horké téma. Jak vidíte situaci LibreOffice na Slovensku? Máme kolegu Miloše Šrámka, který nám pomáhá s technickým zabezpečením překladů, a podle jeho slov je tahle situace poměrně špatná, protože se velice prosadilo řešení postavené na produktech Microsoftu, takže tady jsou sice určité snahy, ale nevidím to nějak jako dobře do té budoucnosti. Bude to chtít prostě větší zapojení a větší tlak na přesvědčovací na státní správu, ale popravdě řečeno, nebo takhle, Miloš Rámek říká, že nová vláda pod vedením teda pana Matoviče, že měla že nějakou rétoriku v tomhle smyslu nastavenou, ale že poté, co se koupila vlády, tak zůstalo jenom u planých slibů, takže bohužel. Je to prostě o tom, že my potřebujeme dokázat od tohle ten dotazník, že je možné používat LibreOffice i na úřadech a i na centrální úrovni, to znamená ve vládě, v exekutivě, a že to je formát a kancelářský balík, který je možné používat, který splňuje kritéria všeho druhu a má dobrou podporu z Microsoft Office, a že není třeba jenom kvůli nějakému formátu, který je naprosto šílený, být uzamčený v používání aplikace kancelářského balíku Microsoftu, který záměrně dělá všechno pro to, aby ten jeho formát nebyl kompatibilní s jinými kancelářskými balíky, a on si stále udržoval jakoby prioritu nad tímto formátem. Takže tak. Dobrá, děkuji za odpovědi na všechny otázky. Teďka ve 12.00 bude čekat doprovodný program, který bude na tracku 3, ale jak jsem se dočetl, bude nasdílen i sem. Já vám moc děkuji. Děkuji všem, že se zúčastnili, divákům i řečníkům. Děkuji za prezentaci LibreOffice versus OpenOffice. Dozvěděli jsme se spoustu nových věcí. I mě to hodně, hodně dalo, čím jsem netušil, já jsem dříve používal vždycky OpenOffice, to LibreOffice jsem ani nevěděl. Tak třeba je čas na změnu. Já teďka právě jsem i v práci používal Wordy klasicky od Microsoftu, takže já mám teďka všude licence Microsoftu nainstalovaný, taky kvůli té práci. Rozumím. Já jenom, jestli mohu ještě dovětek, já pracuji ve firmě UOL, což je účetnická firma, která už mnoho a mnoho let používá na práci výhradně Linux, a v tuhle chvíli prakticky výhradně LibreOffice, pouze je tam jedna věcička, jeden problém s exportem
nebo spíš importem, se kterým, který má LibreOffice nějakou regresní chybu, takže se tam na to používá OpenOffice, ale výhradně se teda jinak používá LibreOffice a jak říkám, je to účetní firma, takže komunikace s veřejností jako poměrně značná a nedělá to tam, pokud vím, sebe menší problém. Ale uživatelům, kteří by měli zájem o LibreOffice, doporučuji spíše, než využívat ty nejnovější verze, zaměřit se na verze, které jsou starší, které jsou v té starší nebo té stabilnější řadě, protože ty jsou více odladěné. Takže doporučuji nezkoušet úplně ty nejnovější verze. Ty jsou pro fanoušky, náruživce, které zajímají ty nejnovější funkce, ale můžou tam být chyby. Například i tu prezentačku, kterou jsem teďka vyráběl nebo dodělával, kterou jste viděli, tak jsem musel dělat ve starší verzi, protože v té nejnovější 7.2 mám problémy. Dobrá, děkuji vám za doplňující informace a popřeju vám krásný den, krásný zbytek neděle vám všem. A já se s vámi loučím, protože i končím strupulení část. Mějte se všichni hezky. Ahoj a nashledanou. Díky všem a nashledanou.